Rozdělíme vás na tři týmy a v každém tom týmu si vyzkoušíte jednu digitální kompetenci z pohledu žáka. Právě jsme s kolegyní Milou dokončili seminář, během kterého jsme se snažili přidat učitelům paragrafových škol naše zkušenosti s rozvojem digitálních kompetencí u žáků s lehkým mentálním postižením. Už jste asi prohlédli, že dnes budete pracovat hodně ve skupinách. Navázali jsme s tím na dlouhou spolupráci, kterou s Milou máme a během které už jsme vytvořili několik vzdělávacích modulů, ale po dlouhé době jsme se sešli prezenčně. Takže tak hezky, jak jste se nám tady posadili, tak sedět nebudete, prosím, ano. Seminář se skládal ze dvou částí. Ta první část byla spíše teoretická, ale i sdílecí. Kolegové si navzájem předávali zkušenosti s tím, jak digitální kompetence rozvíjí u svých žáků, ale v té druhé části už jsme se jim snažili předat naše zkušenosti s tím, jak digitální kompetence rozvíjíme my. My využíváme aplikaci Poplet zejména proto, že je jednoduchá a pro ty děti je intuitivní. Chtěli jsme učitelům vlastně ukázat nějaké praktické tipy, takže jsme zvolili předměty český jazyk, matematika a člověk a jeho svět, říkám to správně. Zvolili jsme nástroje, které vlastně sice můžou použít pro tyto předměty, ale můžou je použít i kdykoliv jinde pro jakýkoliv jiný předmět. Před sebou, prosím, máte první zadání, první aktivity. Zvolili jsme nástroje Storyboard Dead, který našim žákům vlastně umožní vytvořit komiks. Pracuje se tam hodně i se 14 gramotností, nejen s tou digitální. A druhou variantu jsme zvolili právě pro matematiku ideální, což je nástroj Bluecat, ve kterém si vytvoříte svoji vlastní sadu nástrojů, svoji vlastní sadu otázek, který můžete žákům formou hry předložit. Žáky to velmi baví a myslím, že to bavilo i pedagogy. Takže vyhrál Vlk a já to teďka většinou dělám tak, že se zeptám. Kdo byl Vlk? Vlk dostává malou jedničku. Nezajímá mě, kdo je druhý, kdo je třetí, kdo je čtvrtý. A třetí aplikací nebo třetím programem, který jsme zvolili, byla myšlenková mapa Poplet, ve které si žáci velmi jednoduše a intuitivně vytvoří svoje vlastní myšlenkové mapy. Zase my jsme si zvolili téma člověk a jeho svět, ale můžete to použít pro kterýkoliv předmět. Program Poplet zase primárně byl vymyšlený pro iPady. Pokud máte iPady, můžete si ho stáhnout. Ta aplikace není tak drahá, stojí 79 Kč, dá se sehnat i levněji. Takže těmito třemi nástroji, které jsme dneska představili, samozřejmě naše škála nekončí. Připravujeme webináře a workshopy pro velkou řadu učitelů, kteří se k nám mohou připojit každou středu. Webináře se týkají různých oborů, různých předmětů a právě v nich představujeme nástroje tak, abyste je mohli i hned druhý den využít ve své výuce. Jsem. Jo. Takže já když dám. Aha. A teď si s tím můžete pohybovat. Tak a pokud se s vámi uvidíme, čekáme od vás taky váš vstup. To znamená, že nebudeme říkat jenom naše zkušenosti, ale čekáme, že se dozvíme ty zkušenosti vaše. Takže pojďme se navzájem obohatit.